Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Jak zvýšit svůj vliv a získat tak podporu ostatních lidí. Jak dosáhnout svých snů rychleji? Naučte se mít vliv na druhé lidi a stále tento svůj vliv zvyšujte. Pak pro vás nebude nic nemožné. Neváhejte a přečtěte si náš článek na webu, který vám řekne mnohem víc. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.